Sandra Hermanová, Rozená Šmídová, takže kdyby si někdo třeba pamatoval, nebo má jako moji kuchařku, tak aby si potom nelekl, kdo to je, že jsem to pořád já, jsem jenom čerstvě vdaná. Jsem výživová terapeutka, studovala jsem obor výživa člověka na lékařské fakultě v Brně a poměrně už dlouhou dobu, už 13 let, pracuji tady v poradně a starám se o svoje klienty. Proto jsem se začala zabývat výživou. Už je to pro mě dlouhá doba, když si tak vzpomenu do svých aktuálních let. Asi tak v 15 letech, 15-16, jsem si vlastně k té výživě dostala, řeknu, trošku slepá k houslím. Protože jsem začala, nejenom jsem měla čas a začala jsem vnímat, co jím a co mi to dává, co mi to dělá, jak se potom cítím. A asi každá možná řeknu, takhle řeknu slečna v těch 15 letech, tak jsem i řešila to, jak vypadám, jestli jsem spokojená sama se sebou. A dovedlo mě to k tomu, že jsem výživu začala vlastně řešit. Začala jsem řešit opravdu, co jím, co to jídlo tam mi dodává, ale bohužel nebudu lhát, já jsem se tomu postavila bohužel ne úplně správně, protože v té době, teď řeknu opravdu 20 lety, tak těch informací tolik nebylo a ty informace byly poměrně jako jednostranné zaměřené na tom, chcete například zhubnout, chcete být zdravý, tak vlastně tohle nejeste, tohle vyřaďte z jídelníčku. A já jsem se dostala k tomu, že ať jsem to nevnímala, ať jsem věděla, co to třeba jsou trošku už poruchy příjmu potravy, tak jsem se dostala evidentně k poruše, která v té době nebyla vůbec, říkám, známá ani možná nějak popsaná. A zjistila jsem to možná během dalších 3 let, kdy jsem s tou výživou právě tímto způsobem nějak operovala. A zjistila jsem, že mám evidentně takzvanou ortorexii. A to znamená, že jsem se tou výživou zabývala po stránce toho zdraví, aby to všechno bylo zdravé, aby to neposkytovalo tělo něco, co mu může škodit. A on člověk tady tohle s tou cestou, která není prvotně zaměřená právě na hubnutí, na to nejíst, to určitě ne. Není to tak, že u anorexie je to o tom, že se vlastně ten příjem poměrně hodně okleští na minimum. A je to opravdu, řeknu, je to nebezpečné v tom, že ta energie je minimum a samo to hubnutí jde velmi rychle. Tak u mě to vlastně nenápadné tím, že jsem ten jídelníček začala omezovat na tom, co je právě to správné, ale co se říká, že je to správné, nebo říkalo. Samozřejmě já jsem o tom nic nevěděla, bylo mi těch 15-16 roků, byl to prvák na střední škole. A dostala jsem se vlastně k tomu, že asi za rok jsem poměrně rapidně zhubla, protože jak člověk nejenom začne ten svůj výběr potravy poměrně hodně oklešťovat, tak jsem vlastně zjistila, že, jako, že jsem spokojená, mě to dělalo dobře, byl to taky můj koníček, řešit co obsahuje za potraviny, za energii, za živiny. A najednou jsem zjistila, že mám asi třeba o 20 kg méně a to musím říct, asi nebo určitě nadváhu jsem v té době neměla. Já říkám, že jsem byla taková normální, kdy jsem nebyla určitě jakoby extra hubená, nikdy jsem nebyla silná. A najednou jsem se dostala vlastně, že se mě začali všichni bát a já jsem říkala, teď já jím všechno. Ale vlastně začala jsem vnímat, že všechno nejím, že opravdu dívám se na to, kolik to má cukru, kolik to má tuku. Samozřejmě byla doba před těma 20 lety, kdy to bylo o tom, že se právě hlídal spíš tuk ve stravě, to znamená všechno bylo spíš beztučné a já jsem se toho jídla samozřejmě začala postupně bát. Protože jsem věděla, jak najednou vypadám, že chci být poměrně štíhlá, že nechci přibrat zpátky. A dostal mi to vlastně do takového vnitřního strachu z jídla. A tím, že jsem studovala, to, co jsem studovala, to byla chemická průmyslovka, kde naštěstí bylo poměrně hodně chemie, biochemie, právě i o nauce o lidském těle. Tak já jsem vlastně zjistila, že tohle úplně není správně, co dělám. Že sice si chci vlastně udělat pro sebe to nejlepší, chci být zdravá, já mám takový svůj cíl žít, co nejdéle to jde a spokojená mít dobrou kvalitu života. Ale zjistila jsem, že tohle vlastně už není o té kvalitě života. Že já jsem najednou ve své bublině a řeším jenom to, co jím, a aby to nebylo špatně. Dala jsem si ty mantinely velmi jakoby úzké. A z toho vlastně pramenilo to, že jak jsem tohle začala vnímat, že už to není úplně v pořádku, i třeba to, jak vypadám, že už ta štíhlost mohla být pro někoho velmi už velká, tak jsem vlastně se dostala k tomu, Ježišmarja, ale proč mě to k tomu vedlo? Proč jsem vlastně začala dělat to, že tohle se bojím, tohle si nechci vzít do pusy. A vlastně najednou jsem dospěla k tomu, že bych chtěla
vlastně lidi vést tomu, aby tyhle extrémy nedělali, aby do toho nepropadly. Já jsem si strašně uvědomila, že problém byl v tom, že právě ty informace nebyly. Že byly opravdu jenom o tom, říkám, tohle nejste, tohle si zakažte, často nějaké vzory jídelníčku, což nějaké časopisy, které samozřejmě i dneska to všude najdeme, tak bylo o tom, nejste pečivo, že nejste ty sacharidy, nejste nejenom ty cukry sladké, ale prostě nejste i pečivo, přílohy. A člověk to začne samozřejmě jako eliminovat, protože s tím pocitem, že to je přece správně, když se to takhle někdy píše, jako ještě v tom věku. Tak já jsem vlastně si uvědomila, a takhle ne, tyhle informace jsou vlastně strašně povrchové, vůbec to nejde do hloubky, ten člověk tomu nerozumí, začne dělat nějaké, bohužel řeknu, extrémy, které mě řeknu, dovedly k tam, kam dovedly. Naštěstí musím zaklepat, že po zdravotní stránce mi nikdy nic nebylo. Možná teďka řeknu, jsem takový, asi doufám, že i psychicky silný jedinec, že jsem to vlastně unesla i toto všechno psychicky, že jsem se z toho snažila sama se opravdu dostat, protože říkám, ta pomoc nebyla. Dneska už je to úplně někde jinde, tím, že se o těch poruchách mnohem víc mluví, samozřejmě ví se o tom, jsou různé speciální centra, které na to jsou. Ono to zní hrozně před 20 rokama, opravdu jako by tohle to nebylo. Takže jsem se s to své pomocí, řeknu samozřejmě i třeba s mojí rodinou, která mě byla velkou podporou, když jsem chtěla kupovat to moje správné jídlo, tak samozřejmě dneska třeba zase ten sortiment je větší, předtím to tolik nebylo, tak mě v tom podporovali, ale chtěli, abych zase žila, abych žila, abych nebyla v té své bublině. Říká, ten extrém mě dovedl k tomu, jak jsem říkala, chtěla jsem lidi vlastně dovést tomu, že tohle není nutné dělat, že to není potřeba jídelníček naprosto okleštit a všechno si zakazovat a bát se toho něco si vzít. No a tím, že jsem tady ty asi 4 roky na té střední škole, jak jsem studovala i právě tu chemickou průmyslovku, bylo tam hodně té chemie, těchhle z těch věd, které souvisí právě s lidským tělem, tak jsem zjistila, co to tělo potřebuje, co opravdu, jak pracuje metabolismus, co to je, že tomu tělu musíme energii dávat, že to není o tom, že mu nic nedám a myslím si, že to je vlastně lepší, protože jsem mu ty cukry nedala. A zjistila jsem, když jsem potom hledala, kam bych šla na vysokou školu, tak jsem hledala, zjistila jsem, že existuje právě i obor výživa člověka na lékařské fakultě v Brně, což bylo úžasné pro mě v tom, že z Brna jsem, takže to nebylo pro mě ani tak daleko, nebylo to vůbec pro mě komplikované. Navíc tento obor v sobě právě zahrnoval hodně právě té chemie, která pro mě byla profilový obor opravdu celý ty 4 roky a mě to hrozně baví, nebo bavilo mě to, potom ta fyziologie, říkám, ta biochemie s tím spojená. Takže pro mě to byla jasná volba, abych šla studovat tím pádem přesně obor, kterým ty 4 roky jsem se vlastně ať zabývala já sama nějakou cestou, která z řádku opravdu nezmoc, dobře vím, že nebyla správná, ale neberu to opravdu za nějakou svoji chybu, co jsem udělala, protože tahle ta, chyba mě vede dalších 20 let v tom, co dělám a musím říct, že stále těch 20 let mě to pořád strašně naplňuje a baví. Protože tím, že jsem vystudovala tento obor, tak pro mě to vlastně bylo cílem, nebo jsem chtěla, aby se mě otevřely dveře k tomu, abych mohla lidem radit, abych mohla jim právě ty jejich cesty, které já na první pohled už sami vnímám, že můžou být extrémně, nebo vnímám, kam můžou vést, ať je to z pohledu toho, že pro ten člověk přestane jíst nebo začne vylučovat nějakou potravinovou skupinu. A nebo je to i třeba cestou, že nevědomě si ubližuje to tím, že nemáme čas, odbýváme se, nestíháme, celý den nic nejíme a pak večer, když to řeknu, zbodneme, co vidíme, což samozřejmě taky nám nedělá úplně dobře, člověk určitě sám cítí, to není správná cesta, ale nemá nebo neví, jak to změnit, neví, jak vystoupit tady z tohohle svého nějakého rozjetého vlaku. A tím, že jsem opravdu tuhle možnost nebo měla, vystudovala jsem tento obor, tak první, kam mě to vedlo, tak bylo otevřít si svoji vlastní poradnu, kde říkám, už tu chvíli to bylo třeba nějakých 8 let, co jsem se tou výživou zabývala, tak jsem chtěla nejenom samozřejmě zkušenosti, protože to zase o tom to není, ale přát zkušenosti může kdokoliv, i když nemá nic vystudovaného, ale pro mě to studium bylo velmi důležité právě v tom, abych měla i to informační podložení, samozřejmě tu cestu, že tomu člověku neublížím, že se nemusí bát, že jenom mám na sobě vyzkoušeno, je tohle mi dělá dobře, tohle vám taky udělá dobře, což bohužel takhle spoustu třeba poradců samozřejmě funguje, že zhubli a teď mají pocit, že
můžou radit všem, tak, co chtějí taky zubnout, tak tahle jsem nechtěla, aby to bylo. Chtěla jsem opravdu, aby to mělo ten silný podklad informací a samo nějaké vedení, abych ji věděla s klientem pracovat. Není to jenom o tom, že člověk opravdu už něco vyzkoušel a může to předávat dál. No a tím pádem jsem si po škole otevřela poradnu, neříkám, že to bylo tak strašně jednoduché, jak teď to zní, to určitě ne. Bylo to o tom, že nic jsem nevěděla, řeknu ani o podnikání, protože bohužel pořád toto je, jakoby, je to živnost. To znamená, že koupila jsem do toho nohama, ale věděla jsem, že já vlastně nic jiného dělat nechci. Nechtěla jsem jít pracovat do nemocnice, protože tam mě přijde ten efekt nebo ta spolupráce, tam řeknu s pacienty, je poměrně nebo je úplně jiná než práce opravdu potom v poradně, protože mě na tom nejvíc baví to, že zvlášť člověk do té poradny přijde už vlastně takový namotivovaný, on tu změnu chce udělat, on prostě ode mě čeká to, že ho povedu, že mu řeknu jak, že mu vysvětlím právě ty cesty, že vysvětlím mu i třeba to, co evidentně nedělá úplně správně, proč ty problémy má, ať neříkám, že jsou to vždycky nějaké zdravotní hned problémy, je to o tom, že největší část, co klientů za mnou chodí, tak je opravdu, že chtějí hubnout, ale ono samozřejmě to, že člověk má nadváhu nebo na obezitu, tak souvisí s tím, že samozřejmě chceme preventivně působit proti zdravotním problémům způsobených právě tady tím, už řeknu, obezita je nemoc, takže už tou nemocí, a nebo je to o tom, že už třeba nějaký zdravotní problém máme a už chceme se zaměřit na to, aby jsme co nejvíc eliminovali buď jeho dopady, anebo samozřejmě předcházeli tomu, aby už nepředcházeli, aby jsme naopak dostali k tomu, že ten stav se bude zlepšovat. Takže je to o tom, že ta motivace těch klientů na tom začátku samozřejmě je velká a tohle mě strašně na tom baví, že já je v tom můžu podporovat a můžu je vést a můžu je nasměrovat právě proti tomu, aby nedělali nějakou tu extrémnější cestu, kterou člověk nejčastěji sám, když zvolí, když samozřejmě si řekne, chci zubnout, tak já ještě vždycky používám, většinou každý ví, co má dělat, jenom problém je to, že to třeba nedělá, tak já chci právě ty krůčky s nimi absolvovat, aby se všechny ty návyky, které se učíme nové v tom životě, tak aby tam zůstaly nejenom co nejdéle, ale evidentně aby byly udržitelné na celý život. Co obnáší práce bývalé terapeutky? Největší část svého času, musím říct, že jsem určitě tady v poradně, kdy si objednávám klienty na individuální konzultace, to znamená nejčastěji uděláme analýzu složení těla, kde my právě zjistíme, jak to v těle vypadá, a není to jenom o té váze, kterou já vždycky používám, každý asi z nás tak nějak trošku tuší nebo ví, někdy si zvážil, ale tohle číslo nám nic moc nepovykládá o tom, kolik máme aktivní hmoty, kolik máme tukové tkáně, jak třeba vypadá vnitřní tuk, který je právě velmi rizikový pro metabolické onemocnění. Takže já se vždycky snažím právě nejdřív věnovat tomu člověku vevnitř, aby se něco o tom dozvěděl, se povykládám se s tím klientem a pak nastavujeme nějakou cestu, jestli ten člověk se má zájem buď jenom o ty informace, zjistit, jak to vypadá, nebo nějak třeba sám se snaží a my vidíme nějaké vedení, nějaký efekt samozřejmě té snahy, anebo tomu člověku opravdu pomáhám už já sama, že mu třeba sestavím nějaký plán, nějaký jídelníček, který právě k tomu jeho cíli nebo k našemu cíli já potom velmi často používám, anebo k tomu práci, kam se chce dostat, tak nastavíme nějaké vodítko, nebo říká úplně jídelníček, ale naučím ho právě vybírat potraviny a jak nakupovat. Takže to je jedna taková velká část, kdy v té poradně opravdu někdy jsem prostě celý den od rána do večera, mám jenom objednané klienty a vlastně musím říct, že tohle to vypadalo poměrně dlouhatánskou dobu, možná řeknu klidně těch 10 let, co už ve poradenství dělám, tak jsem byla opravdu hlavně v té poradně s klienty. Ale poslední roky to, bych řekla, to moje působení trošku rozšiřuje, za co jsem strašně ráda. Někdy si říkám, kam se to až může dostat, kam, jak velký efekt vlastně může mít i to moje povídání, nebo jak velký možná řeknu, to slovíčko asi nenajdu, ale záběr, kam se můžu s tou výživou dostat a mám za to rado, že to třeba už opravdu není jenom tomu jednomu člověku a ať je to taky velmi důležité, to samozřejmě, protože ten zase může působit doma, může působit v práci a tak dále, ono se to krásně ty informace můžu rozšiřovat, ale samozřejmě pro mě je úžasné, když se můžu dostat na nějakou třeba preventivní akci, ty akce často mají pojišťovny například zdravotní, kdy je většinou to nějaké třeba léto nebo zimu, tak jsou také různé tour.
ať jsou to po zoologických zahradách, někdy to bývá na koupalištích, někdy to bývá, teď jsme třeba v různých na náměstích různých měst. A tam nejsem třeba jenom já, jsou tam různé preventivní takové jakoby zdravotní osvětové akce, ale tam třeba jsem tam právě i s přístrojem InBody, tak ukazuju, protože mám tady nějaký kousek odvedle. A tam já právě dělám tu analýzu složení těla, vyzvětluju výsledky a toho člověka se snažím si třeba během velmi krátké doby, ale navést na to, jak to vypadá, na co si třeba dávat pozor. A když ten člověk bude mít zájem, tak nebo ho možná trošku naťuknu, tak tím pádem jsem ráda za to, že něco třeba začne něco měnit, anebo se mu třeba chce objednat, nebo to řešíme, aspoň třeba dneska na těch sociálních sítí je poměrně hodně, takže má možnost buď mi napsat, anebo se třeba na ty sociální sítě dívat, kde já se snažím poměrně hodně informací právě, které mě řeknou nejenom baví a naplňují mě, samozřejmě, protože tak taky žiju, ale mám radost z toho, že evidentně to pomáhá právě i těm nejenom mým klientům, ale právě už tomu širšímu záběru, který potom díky a těm akcím třeba můžu mít. Tak je navedu, že není to o tom hnedka se objednat do poradny, není to, chápu, že ne každý se hnedka na to takhle připraví, ale může postupně vlastně tu svoji stravu a ty své návyky, anebo i ten životní styl, tak může upravovat ale hezky krůček po krůčku i tady touto cestou. Takže to jsou třeba, to je taková velká část, většinou to opravdu třeba 2 měsíce v kuse, většinou to bývají víkendy, tady nebýváme, často se taky snažím dávat to i třeba na internet, aby lidičky věděli, protože ty akce jsou zdarma, což by řekla, že je úžasná, jakoby taková preventivní akce. Využít toho a ten člověk opravdu do té poradny ani nemusí přijít. Já se snažím během chvilky těch informací poskytnout co nejvíc. Je pravda, že mluvím hodně. Často potom 7 hodin v kuse a každý se mi říká, jestli to zvládám a zvládám. Mě to vždycky tak strašně baví a ještě mi baví, když toho člověka to taky baví, tak to potom jde samo. Takže to je taková další, možná řeknu, část. A kam se to trochu dostávalo ty poslední roky, tak dostala jsem možnost se svým spolužákem z vysoké školy. Tak právě když jsme studovali spolu právě ten obor Výživa člověka, tak jsme dostali možnost, nebo řeknu, on dostal tu možnost jít do televize TV Prima a vlastně natočit, ona to je taková, jak řeknu, reality show Tlouštíci. A tam je pravda, že já se to musím ještě dneska pořád smát, jak jsem se tam dostala, ale byla to taková spíš náhoda. Já jsem měla pomáhat hlavně Lukášovi, který měl být opravdu hlavní, ten nutriční terapeut, a byla jsem za to strašně ráda, když mi tohle řekl, že se to podařilo, že konečně ty mýty v té výživě, kterých je strašně moc, tak se pokusí té televizi říct, že takhle to není, a vysvětlit to, opravdu není to o tom, že těm lidem to, že tohle je špatně a tohle ne, ale vždycky říct obě dvě ty strany, a to je tím naším cílem, říct i to pro, i to proti, a člověk, aby si v tom našel právě to své. Takže on mě jenom poprosil, jestli bych mu třeba mohla pomoct tím, že to bude najednou hodně, bude to dotáhnout na to třeba krátký čas, tak abych mu pomohla sestavit právě třeba jídelníčky potom pro ty vybrané účastníky. A já jsem samozřejmě řekla, no určitě to dáme dohromady. A tak jsem mu je tam vezla dovést, aby jsme si to všechno prošli, ukázali jsme si, co právě pro ty účastníky máme. No a najednou jsem tam zůstala a najednou jsem vařila v televizi a očistila ledničky a lidem říkala, co dělají správně nebo co můžou případně dělat lépe, aby ty výsledky byly efektivnější a udržitelnější. Takže to bylo pro mě dlouhých takových 8 jiných měsíců, kdy jsem zase tu výživu, řekněme, poznala trošku z jiné stránky nebo spíš ne já poznala, já doufám, že lidé ji poznali po té jiné stránce, právě potom v televizi, kdy jsme se, myslím, že se nám, věřím, že podařilo hodně těch mýtů právě vysvětlovat. Takže to byla taková další etapa mého života, která záhy, musím říct, až jsem tohle bych asi vůbec nečekala, že se může přihodit. Tak tím, jak jsem právě v televizi často ukazovala nějaké, já tomu často říkám fit recepty, abych oddělila právě ty recepty běžné, kde přece jenom člověk úplně neřeší, kolik čeho dává a kolik tam je cukru a kolik tuku, tak odděluju ty fit recepty, kdy to přece už jenom řešíme opravdu, kolik třeba té energie nám to poskytne, jestli je to nutričně hodnotné, méně nutričně hodnotné. Takže tím, že jsem tady tyto fit recepty v televizi ukazovala, nebo chtěla jsem hlavně učit účastníky, jak si třeba připravit nějaký zdravější pokrm, který mají rádi,
rádi, a že se ho není potřeba zbavovat, nebo že ho zase mají s jídelníčkou prostě říct tak a teďka, teď si zhubnout a ten řízek si v životě nedám. Jednak tomu asi se nikdo nevěří, že si ho v životě už nedá, ani nechce, aby to tak bylo. Ale chci ukázat, že vlastně my můžeme ten řízek si dávat úplně s pocitem, bez nějakých, já řeknu, těch výčitek, které často klienti mají. Když si myslí, že to není podle toho režimu, co jsme si řekli. A tím pádem díky těmto fitrecutům jsem dostala nabídku napsat svoji kuchařku. A tato kuchařka vlastně vyšla, já to takovou říkat první díl, protože opravdu teďka záhy vyjde druhý díl, a ten první díl vyšla zhruba teďka tak před rokem. A právě jsou tam, já bych říkala, pro takové, pro mě jsou to recepty, které jsou hlavně rychlé. Samozřejmě snažím se, aby tam nutriční hodnota byla co řeknu, nejbohatší, aby to bylo řeknu, bohaté na bílkoviny, bohaté na vlákninu, naopak chučí na tzv. Ty nasycené tuky, které bohužel po té stránce výživy nám nedělají ve velké množství příliš dobře ze zdravotního hlediska. Aby jsme omezovali jednoduchý sacharid, řeknu cukr, také to sladké, ten přidaný, ale zase nechci z té knížky dělat, to jsou takové ty recepty, kdy člověk opravdu se zase něco bojí používat. Já chci jen ukázat ty náhrady, které vlastně se dají poměrně lehce koupit, není to nic náročného, nic úplně speciálního. Chci, aby i ty recepty byly prostě použitelné, aby to nebylo tak, že si koupíme sice krásnou kuchařku, sice dneska s nádhernýma fotkama, strašně se nám to líbí, a pak zjistíme, když to otevřeme nebo když to chceme uvařit, že vlastně půlku surovin nemáme, musíme jít speciálně pro ten recept koupit, což samozřejmě odkládáme často velmi dlouho, a nebo se stane to i to, že třeba ty suroviny jsou poměrně drahé. Já můžu jenom vypíhnout na panelu dneska třeba nějaká mandlová mouka, kdy osobně jsme, že to je věc, která není vůbec nutná v našem jídelníčku, už je pravidelně z toho péct, ale ona třeba stojí 300 korun kilo, což většinou, když použijeme řeknu, půl kilogramu třeba mouky do nějakého receptu, nebo nějakého kinoucího receptu, tak půl kilogramu je poměrně hodně a ta cena samozřejmě zase už je úplně někde jinde. A tohle si myslím, že ne každý si vlastně může dovolit, a tohle potom vzniká pro mě takový ten mýtus, ta, já bych říkal, nezdravá, ale spíš správná strava. Je hrozně drahá. Já přece nebudu péct každý týden nebo i třeba dětem a manželovi a celé rodině tady z mandlové mouky. A pak to vlastně je tak, že ten člověk se strašně jako eliminuje, že teda on si to pro sebe upeče, že jo, teda z té drahé mouky. No a ostatním potom dělám, budeme říkat to normální, to, kde toho cukru je hodně, kde je tam ta bílá mouka, kde neřešíme, jaký dáváme tuk. Takže já se vlastně chci v těch mých kuchařkách zaměřovat na to, aby to bylo použitelné. Aby jsme se to podívali, řekli si, ty v pohodě, vajíčka mám doma, olej řepkový taky máme, ten koupím kdekoliv, nebo ten tady mám za rohem. Řeknu, mlíko si myslím, že dneska taky není žádný problém sehnat. A jediný možná, co tam je takové, já tomu říkám trošku ta přidaná hodnota, tak často do receptu kor, já tomu říkám těch pečících, kinoucích, tak třeba přidávám proteinový prášek, je to úplně kvůli zvýšení množství bílkovin v tom daném receptu, protože hlavně, řeknu u žen, tak hlavně u žen nám bílkoviny v jídelníčku často chybí. A takže se snažím právě tu nutriční hodnotu, nebo řeknu i takovou tu přidanou, zvýšit právě tím proteinem. Ale není to nutnost, já tam vždycky píšu, že i ten protein není věc, která jako je nutné používat, ale vysvětluji ty důvody, proč je výhodné ho použít. A co se týká třeba cukru, tak zase nejsem zastánce úplně té cesty jakoby sugar free, kdy člověk opravdu vůbec nemůže se dát žádný přidaný cukr, protože pořád v našem jídelníčku, samozřejmě každý jsme jiný, každý máme jiný metabolismus, jiné potřeby, jiný výdej, a když to velmi zjednoduším nějaký podle zásad zdravé výživy, tak třeba kolem 50 gramů toho přidaného cukru v tom jídelníčku, si to třeba maximálně, ale být může. To znamená, když to představíme, tak ono to je třeba, teď to přežnu třeba půl litru koli, jo, tak je tam třeba těch 50 gramů, samozřejmě je lepší víc někde trošku, jakože si to uvědomujeme, ne to jen tak propí, takže nechci teďka tady říkat, že to je to v pohodě, to vůbec ne, ale nechci to dělat toho strašáka, ale ono se to nezdá, no potom se to dokáže nastřádat, tam se dáme trošku do kafe, tam do čaje, tam dám medík, tam třeba použiju ten třtinový cukr, který máme pocit, že je hnedka zdravější, ale on má úplně ten stejný efekt, jak ten bílý cukr. Tím pádem ono se to nastřádá a ono opravdu, pak si třeba dám ještě ten sladký nápoj, tam si dám nějaký juice, tam je přidaný cukr zase doplněn, tak najednou jsme
často víc než těch 50 gramů a to je teprve ten problém. A tím pádem, když si pak koupím i normální, já můžu říkat to slovo normální buchtu, kde prostě ten cukr je zastoupen, k tomu mám to všechno ostatní v tom jídelníčku, kde to jsem tam uzobla po kouskách, no a najednou jsme denně třeba na 100 gramech. Jo? A tím pádem já se snažím právě i v těch receptech ten cukr ne opravdu nahradit víc nějakými syrupy, jaborovými a třtinovým cukrem, ač to bohužel pořád působí, že to je ta zdravější cesta, tak ten efekt je, jak jsem říkala, velmi stejný i energetický, takže využívám třeba dneska různé přírodní sladidla, ať je to třeba erytritol, xylitol, oni teda ty názvy jsou, budul zní strašně chemicky, a myslím, když to slyší, tak se toho bojí víc než toho jaborového syrupu, ale říkám, strach tam nemá být vůbec nikde samozřejmě, ale i já se snažím těch kuchařkách sledovat ty rozdíly. A je na tom, aby ten člověk to třeba vyzkoušel a zjistil, jestli mu to za tu změnu stojí nebo nestojí. Takže to je vlastně cesta taková, řeknu, asi nejnovější moje a to je vlastně věnování se tím pádem ještě o mnoho více právě vaření a pečení těchto, já bych říkala, vhodnějších receptů, tedy těma různýma alternativama. A právě jsem moc ráda, že to je také hezky před Vánoci, takže vlastně uvedu druhý díl kuchařky, možná nevím, jestli mám říkat druhý díl, on na sobě nějak nenavazují, to prostě další kuchařka, která se zaměřuje právě tady cestou. A je pravda, že tento díl je víc zaměřen na také ty tradičnější recepty. To znamená, když si představíme, jsem tak použila to slovo kynutí, já tomu často říkám zase to fit kynutí, že vlastně i kynutá buchta, kterou si myslím, že spousta lidí, když ji dostanou v nějakém mém manuálku, nějakém vodítku, jestli můžu buchtu. Oni jsou z toho vždycky taky úplně překvapení, jako když já chci zhubnout, samozřejmě to jste se asi spletla, když jako tu buchtu asi nemůžu. A říkám, proč byste nemohli? Prostě je to o tom, jak si upečeme, co do toho dáme, co tam máme za suroviny a samozřejmě důležité je také to množství, které té buchty potom posléze sníte. A ten člověk tím, že si to může dopřát každý den, může si dát na snídani, na svačinku, zařadit to do svého běžného jídelníčku, tak my pak nemáme potřebu, teď řeknu, sníst 4 buchty, protože jsem to měsíc neměla. Vlastně prostě buchta. Takže si dám 1, 2, dám si tomu jogurt a mám v pohodě super snídani. Takže to je cesta mých kuchařek a uvidíme, třeba bude i třetí díl. Nejčastější mýty, se kterými se setkávám v poradně, nebo co vlastně s klienty řeším, tak bych řekla, že je hlavně to, že si lidi neuvědomí, co tím vlastně zamýšlí. Oni chtějí nějakou změnu, chtějí nejčastěji zhubnout a ono se to zhubnutí je krásné, je to, že se cítíme dobře, vnímáme třeba první někdy týden, 14 dní, že to z nás jde pryč a cítíme se už splosknutí, ale lidi si neuvědomí, že to, co třeba proto udělali, že i za těch 14 dní je poměrně velký efekt, tak že to je neudržitelný. Takže já bych na prvním takovém místě dala to, že lidi nepřemýšlí do budoucna a oni přemýšlí nad tím aktuálním efektem a nad co nejrychlejším efektem, který tam je. Samozřejmě já uvědomuji si to, samozřejmě chápu to, že člověk, když do něčeho nějakou snahu dává nebo chce nějakou změnu, tak chce vidět hned výsledky, aby ho to motivovalo a měl pocit, že to jako vydrží, ale on tak často není. Tady v tomhle opravdu ta udržitelnost, ten rozum je strašně důležitý, protože když tohle z toho, nebo do té změny člověk jde s tím, že to nemusí být rychle, že jde opravdu o tu dlouhodobou úpravu, která vlastně se mi nedařila, že já bych řekla, že spousta i těch klientů do té poradny přijdou, tak oni nejdou najednou poprvé ke mně a řekli si, něco změním. Oni za sebou už těch cest, už těch diet, už toho zkoušení mají často poměrně hodně. Velmi často to ještě slyším a dneska zrovna jsem jeden e-mail ráno četla, vy jste moje poslední naděje. Je to krásně slyšet, věřím tomu, že to tak samozřejmě není, ale budu ráda, když už nebude potřeba, aby ten člověk nic dalšího zkoušel a experimentoval na sobě, protože je to jako naprosto ztráta času, kdy ten člověk se vlastně spíš trápí. To znamená, a opravdu první místo, co bych dala, tak je o tom, aby to bylo udržitelné. Takže každou změnu, co uděláme, tak popřemýšleli jsme nad tím, jestli mi to vyhovuje, jestli jak se potom cítím, samozřejmě, jestli to má i nějaký dopad, ale ten dopad nečekejte, že musí přijít za týden, za 14 dní. Já ještě velmi ráda používám to, že když si každý uvědomí, jak se nějakou dobu stravuje,
hýbe, nehýbe, co samozřejmě tomu tělu dává nebo nedává, tak to taky nebyl týden, že jíme teďka nějak méně vhodně a proto mám nadváhu tady třeba 20 kg tuku navíc, ale určitě to byla nějaká dlouhodobější cesta, nějaký právě životní styl, který tomu přispěl nebo dospěl, nebo to, že jsme to neřešili, to jsme se odbývali a najednou bychom chtěli jako za 14 dní, aby bylo všechno pryč, to, že jsem 20 let tomu tělu jak řeknu, ubližoval nebo nedával jsem mu to, co jsem potřeboval. Takže já říkám, pro mě je to hlavně najít s tím člověkem optimální cestu v tom, aby si vlastně řekl, tohle mi vyhovuje. Tady vlastně můžu narazit i na to, že klienti přijdou s tím, tohle jsem četla, tohle jsem slyšela, tam teďka jsou půsty, teďka mám nějaký přerušovaný půst, Andři, co si o tom myslíte? A tam zase, no, když tam furt říkají, to pečivo nemá míst, vy mě to furt tady cpete, proto určitě nehubnu. A já se vždycky snažím vysvětlit, nebo i najít, co vlastně pro toho člověka, co mu vyhovuje, co má rád. To znamená, pokud já zjistím, že například mi řekne, že se snaží jíst pětkrát denně a to prostě nejde, že to nestíhá a proto vlastně nemá smysl to dodržovat, protože vlastně už je to hnedka špatně na začátku, protože to, tam se nedal svačinku a tam to sice uměl nachystanou, nestihl to. A ten člověk vlastně je frustrovaný tím, že si na začátku řekl, takhle to musí být, drží se v těch zarytých jako nějakých doporučení a kolejí. A tím, že mu to nejde, tak vlastně má pocit, že už to nepůjde vůbec, že nepůjde ani to zubnutí, nebo že vlastně nemůžu jíst tady tou asi správnou cestou. A já bych tomu, já to nechci vždycky nějak pojmenovávat. Já nechci říkat tak a my jedeme takovýhle typ stravování, nebo nejde bože, takhle se to jmenuje, takováhle dieta. Já vlastně chci toho člověka naučit jíst tak, aby mu to vyhovovalo, aby dostával do toho těla to, co to jeho tělo potřebuje energeticky, aby měl všechny živiny, které to tělo zase potřebuje využívat pro to, co dělá, měl dost energie, ale taky, aby přicházely ty výsledky. To znamená, pokud s tím, že tomu třeba paní vyhovuje režim jíst 4x denně, tak já se ji snažím naučit nastavit jídelníček tak, aby opravdu to, aby tu energii, kterou na den potřebuje, a aby množství bílkovin, které potřebuje, sacharidů, tuku, vlákniny, samozřejmě minerální látky, ochranné další látky, antioxidanty, aby do sebe dostala v těch 4 chodech na den, to vůbec nevadí, že nebude jíst 5x, tak jak někde četla, nebo někdo říká, nebo někdo zase použije to, že bude jíst jenom 8 hodin v ten den, ať řeknu od 10, třeba řeknu do 18 hodin, tak proč to musíme právě pojmenovávat? Proč všechno musím nějaký název a tohle teď dodržuju? Jako my vlastně nechcem, řeknu vyloženě, něco dodržovat. My chceme jenom tomu tělu dát to nejlepší, co si řeknu, zaslouží a zasloužíme my sami, aby jsme se pak cítili dobře. Takže pro mě je to opravdu ušít, já tomu řeknu takové to klišé trošičku, tak já řeknu ušít to na míru. A to znamená opravdu nepojmenovávat. Každému může být něco jiného. Já třeba opravdu můj režim může být třeba nějaký den, že jim 3x denně, protože ten den je náročný v tom, že mám třeba hodně klientů od dopoledne, hodně klientů odpoledne. A já vím, že já tam jako nechci se stresovat tím, že je 10 hodin a Ježíš Maria, 10 hodin musím si dát svačinku. Protože samozřejmě čeká mi tam třeba nějaká klientka, která je úplně jsem užvaněná, tak samozřejmě něco protáhnu a tím pádem už tam těch mi 5 minut, který jsem si myslela, že bych tam mohla mít, tak tam nemám. A já nechci žít ve svým vlastním zase stresu a strachu, že teď je to špatně. To znamená, já ten den potom udělám tak, že mám jakoby 3 chody na den, ale ty chody, samozřejmě pokud to tělo má nějaké denní množství energie, které má získat, tak já to jenom rozdělím na ty 3 chody za ten den. Ale samozřejmě pak je den, který mám třeba náročný, to je když třeba cestu do Prahy, kde máme vlastně další jakoby pobočku, nebo je tam pobočka Institutu moderní výživy, kam já právě jednou za čas dojíždím, nejsem tam tak pravidelně jak v Brně, ale jezdím tam a ten den je taky mnohem komplikovanější, vždycky i dopravně, ta cesta logisticky, ale ten den je úžasný v tom, že tam zase mám jakoby jiné klienty, než ta stránka, který jsem tak v Brně častěji zvykla, ale ten den je náročný, protože ten těch klientů tam mám daleko více, abych je tam co nacpala, všem se mohla věnovat. Takže já třeba těch svačinek naopak, tam třeba nacpu klidně i 2-3 navíc, který normálně v Brně nemývám, protože ten den mám takový klidnější. Nebo snažím se ho mít klidnější, sami se, jak se podaří. Ale a cítím, že ten energie potřebuju více, takže nemám problém ten den jíst třeba klidně i 6x denně nebo 4x, ale nechci se cpát do nějakého systému, že tak a teďka já jím 4x denně, protože teď mi to tak někdo řekl a je to správně. Ale musím s tím jídelníčkem umět pracovat, musím vědět, kolik energie na den potřebuji, nebo kolik bych měla určitě tomu tělu dodat, kolik potřebuji například bílkovin. Možná teď se dostávám k tomu právě dalšímu.
teď nechci jakoby chybě, já tu chybu nechci úplně používat, ale k takovému jako trošku problému v jídelníčku, že často kor ženy, těch bílkovin máme velmi málo. Hlavně jde o bílkoviny, které jsou, já nechci teďka zastupovat to, že musíme jíst maso, nebo že člověk nedostane bílkovinu z ničeho jiného z masa, ono je to spíš taková jednodušší varianta, protože v mase stačí ho málo a je tam té bílkoviny hodně, ale těch bílkovin můžou to mléčné výrobky, můžou to být tluštěniny, můžou to být řeknu vajíčka, já třeba hodně často používám vaječné bílky, takže tam to je vlastně čistá bílkovina, velmi kvalitní a biologicky hodnotná, takže ten jídelníček je opravdu potřeba nebo vědět samozřejmě, kde ty bílkoviny se nebo v potravinách nachází a potom, když tohle všechno vím, tak vlastně už to do toho jídelníčku mi naskládat, ale myslet na ně. Ono velmi zase takový ten typický, řeknu, pro někoho, řeknu právě ten zdravý jídelníček je o tom, že ráno si dá třeba jogurt z mysli, ale ten jogurt, on třeba fakt dá si 100 gramů, dá si tam 3 žličky, do toho si dá 3 žličky mysli právě s tím pocitem, že to je jakoby zdravé, já neříkám, že není, to vůbec nechci nad tím jakoby polemizovat v tu chvíli, pokud vybereme nějaké vhodnější mysli a tak, zase to je komplikovanější, ale z toho zjednoduším, tak jde o to, že třeba ten jogurt těch 100 gramů třeba dá 5 gramů bílkoviny. Teďka se dostaneme k tomu, že dopoledne třeba ten člověk tu svačinku nemá, opravdu nestíhá, nebo prostě se tím nechce stresovat a nebo na to nemá chuť, to je samozřejmě budu je hodně, takže tam nic nedostaneme. Pak máme oběd, kde zase budeme rychle na oběd, tam nějaké risotto s kuřecím masem, co si budeme povídat, ono taky může mít risotto, kdy toho masa je hodně, ale tak může risotto, kdy máme 3 kousky masa, to znamená, tam té bílkoviny taky moc nedodáme tím pádem a v té rýži zase to, tam té bílkoviny tolik není. A potom odpoledne klasika nestíhačka, takže tam člověk sní třeba banán po cestě a to zase bychom byli u jiného mýtu, kdy mě někdo řekne, a banán odpoledne, Sandři, fakt to můžu. Říkám, banán nemá hodinky, dejte si ho, kdy chcete, jo. A důležitý, že ho potřebujeme, nebo že se do toho jídelníčku nám nějakým způsobem, řeknu, vleze energeticky, potřebujeme ho naplnit pro ten denní příjem. Takže, ale může se stát, že tam člověk nemá nic, anebo kdyby se dal ten banán, tak tam zase není ten zdroj té bílkoviny. I když ovoce je zdravé. Já zase neprotestuji proti tomu, že ho nemáme jíst. A potom večer je to, někdy se mi stane, což musím říct, to si říkám, to nechápu. Mě paní řekne, já už jsem tak unavená, že já už ani nevečeřím. Tak to mi přijde jako jedna z těch horších variant, protože vlastně ten člověk za ten den opravdu skoro nic nesnědl a ještě se vlastně večer odbyde tím, že vlastně tak unavený, protože z čeho tu energii má to ten den dostat samozřejmě. Takže a nedá si ani tu večeři. To znamená, já tam vnímám hlavně to, jak ten člověk vlastně pořád se někde odbývá, nedodává to, co by to tělo potřebovalo pro ten optimální chod. A samozřejmě, když to stane jedenkrát za měsíc, tak z toho nedělám žádnou vědu, ale bohužel tohle je velmi často prostě ten životní styl. A nebo to může o tom, že ten člověk samozřejmě tahle 3 dny se odbývá a samozřejmě to tělo zase jako nejde úplně na ten svůj dluh a až ten klid najednou trošku máme, tak najednou to pak dopadne v takovým tom, nevím, co bych najednou splácala, 5. přes 9. sladký, slaný a vlastně ani to není ta správná cesta, protože většinou tam jsou už trošku ty, to už ani není hlad, to je spíš jsou chutě a tam úplně nutričně, hodnotně v tu chvíli nejíme, tam jdeme potom rychlým, potom, kdyby to bylo, řeknu, prostě bílej rohlík, tak furt byli na to je zlatý, ale ono to je o tom, že si člověk dá třeba fakt tu čokoládu, tam je i ten cukr, i ten tuk tam je, takže to je taková koncentrovaná energie, ale když jsem se od těch bílkovin oddala, tak se k ním vrátím, ale bílkoviny žádné, takže najednou se dostáváme k tomu, že za ten den, když to tak propočítám, rychle se vrátím, tak těch bílkovin mohlo být třeba 30 gramů na den, jo, a bohužel i když potom jeden den může být, že třeba mám tam to maso, mám tam tvaroh, mám tam ty vajíčka, tak on jeden den nás pak nezachrání, když je znu. Bohužel vypadá takhle odbytě. Takže to je další věc, kdy my vlastně asi i nevědomně, protože třeba těch bílkovin každý neví, kdy se nachází. Plno lidí opravdu má v hlavě to, že je to maso a skončí vlastně tím, že třeba to maso tolik nejím, tak asi ty bílkoviny do sebe nedostanu. A nepřemýšlí o tom, že těch alternativ nebo těch možností je vlastně mnohem více. Ale je pravda, že už je potom potřeba o tom jídelníčku víc přemýšlet. Už to není tak jednoduché a může být potom problém, když se dostávám třeba i k tomu počtu chodů na den, proto bych říkala, že se teď docela hodně řeší, nebo 5x, nebo ty půsty a tak dále, tak se dostáváme k tomu, že ono někdy třeba jíst 3x denně pro někoho může být sice pohodlné, já to vnímám, že určitě ano, člověk nemusí být tímhle tak připraven. Ale ono dostat do 3 chodů na den,
celou tu svoji energii, kterou tu mám poskytnout, nebo to množství bílkovin, tak už může být těžké. Právě protože ten člověk třeba to nepočítá, nebo zase do toho tak nepropadl, neříkám, že je to nutné, ale on nemá to vědomí, kolik toho vlastně snědl. A najednou dostávám se do toho, že sice jí třikrát denně, může jíst i třeba vhodnější potraviny, ale třeba těch bílkovin je právě stále málo na to, co potřebujeme. A pak řeším vlastně s klienty třeba to jejich spíš složení těla, oni třeba nemají nějaké zdravotní problémy, naštěstí, ale řešíme to, že ta klientka je třeba nespokojená. Je nespokojená v tom, že jakoby cítí, já to řeknu, ten poměr svalu a tuku na těle, že vlastně, použiju to slovo, je to taky rozkydnutý, mě často řeknou. Že oni třeba nemají nadváhu, není to, že řešíme nějaký morbidní obezity, to vůbec neřešíme, třeba 50 kilo, ale právě ten nepoměr mezi svalem a tukem. A je tam právě méně aktivní hmoty, víc té tukové, i když je to třeba všechno kolem norem nebo kolem těch horních dolních hraní, třeba méně toho svalu, víc toho tuku. Já to ukazuju ten graf, který mám před sebou z toho měření. A tím pádem tohle já už vím, že i když to není nebezpečné, ten člověk třeba nemá ani nějaké vysoké hodnoty vnitřního tuku, tak ta žena je nespokojená, ale esteticky. A právě už tady ten nepoměr toho svalu a tuku se dá právě tím výběrem potravin a tím, kolik na ten den toho sníst a právě víc dbát na ty kvalitní bílkoviny a třeba hlídat množství tuku a hlídat množství sacharidů, ne nejíst, hlídat správné množství, tak vlastně se dá krásně vyvážit. A já ještě tohle možná použiju velmi ráda jako ty grafy, tak právě ta nevyváženost, která tam je, tak já vždycky říkám, když ten graf je takhle nevyvážený, tak takhle i ten člověk jí, on taky jí nevyváženě. To znamená, jakmile já potom ty grafy na tom hezky srovnáme, nebo já tomu říkám, že nějaké Dčko, je tam víc svalu a méně toho tuku, tak vlastně člověk taky. Takže tady opravdu hrozně v tomhle funguje, jsme to, co jíme. Tam je to opravdu velmi, velmi pravdivá. Před náma jsou Vánoce, takže určitě by bylo dobré se trošku zmínit i o Vánocích, protože je pravda, že klienti z těch Vánoc mají strach. Oni vždycky přijdou a říkají, a teď co Vánoce? A hlavně potom kontrolu nebude nějaká po Vánocích. Samozřejmě nebude nějaká po Vánocích. Já to vánoční téma, jako v poradně, řeknu na rovinu, úplně ráda nemám. Mně přijde, že řešíme prostě úplnou zbytečnost. Řešíme něco, co trvá v rámci celého roku. Třeba teď bude to týden, kdy člověk bude jíst jinak. Samozřejmě já vlastně i na jednu stranu chci, aby ten člověk prostě žil tak, jak ty Vánoce chce prožít, jestli jsou tradičnější, nebo naopak mu vlastně ten náš systém, to naše stravování hodnější dbaní na právě množství energie a živin, tak jestli ho to baví, tak vlastně pokud ho to neobtěžuje, tak může krásně implementovat i v rámci právě Vánoc nějaké zásady, ať je to o tom, že když máme čtyřovečerní večeři, tak nemusí to být typický bramborový salát, nemusí být typický řízky, anebo prostě obalený kapr. A nebo většina třeba lidí obalí nějaký smažený kapr, tak můžu si to odlehčit, můžu si dát lososa, můžu si dát třeba nějaký kuřecí, někdo má třeba krutý řízek, můžu si ho obalit v cornflakesích, nemusíme používat ani klasickou prostě běžnou bílou mouku, můžeme si odlehčit i bramborový salát, nemusíme podávat opravdu jenom majonézu, můžeme ho, já řeknu, naředit i tím jogurtem a myslím, že tohle to třeba i spousta lidí dělá, protože vnímá, že už mu to vlastně ani třeba nedělá dobře, že to není o tom, že je to přece to nezdravé a nemá nějaká v hlavě. Já potom přiberu, ale prostě už cítí, že je toho moc, už nemusí vlastně jíst třeba takhle tučně, takhle energeticky. Takže já jsem za to ráda, že spousta lidí mi řekne, ale já to vlastně už takhle dělám docela dlouho. Takže je vlastně super, že k tomu přišli i beze mě, že jim to vyhovuje, ale jak jsem říkala, ten týden, mně to přijde opravdu zbytečné řešit, protože pokud je to o týdnu a máme tady před sebou další celý rok, kdy člověk tam by se měl zaměřit na to, jak se stravujeme, na to, jak vybíráme potraviny, na to, jak nakupujeme, že jsme připraveni, neodbýváme se, tak vlastně to je dost dlouhá doba na to, aby jsme si právě to naše zdraví krásně řeknu, já teďka nechci slovo zasloužili, naopak, aby jsme ho právě udrželi, aby jsme se cítili dobře, aby jsme byli spokojeni a ten jeden týden nás, řeknu, v tomhle by ani nezachránil a řeknu to na druhou stranu, ani nás nevytrhne, pokud si opravdu dáme to cukroví, i to klasické cukroví, kde já sice ráda používám, je to opravdu jen ten tuk,
cukr, ale není to opravdu nic opravdu jako extra prospěšného, ale je to o tom množství. To znamená, pokud ten člověk si ukoštuje to, co třeba má rád i z dětství, pamatuje si to a chce si to, tu atmosféru Vánoc vlastně trošku naladit právě tím cukrovým, tak proč ne? A myslím, že to, že se nemáme přejídat, tak tomhle bychom se neměli jakoby vést asi nikdy. To znamená, ať je to u dětí, ať je to u dospělých, já bych řekla, že přijídání je vlastně spíš nějaký, spíš návyk, jíme třeba z nudy, nebo tu tam je to položené, tak to vidím, tak to prostě zobu tak nějak bezmyšlenkovitě a spíš tomuhle bych se možná snažila vyvarovat. Právě tady tomu bezmyšlenkovitému jezení, kdy je to jenom o tom, leží to tam. A v tomhle možná ty Vánoce jsou vlastně také, také já řeknu, nebezpečné, protože když to někdy slyším, a to ne, teď řeknu právě jako jenom u klientů, ale ze života, někdy si žiju i mimo poradenu, tak někdo naobjedná třeba tady řeknu 12 kg cukroví, nebo někdo peče pořád spoustu druhů cukroví. Je to taky, samozřejmě asi zase nějaká tradice, návyk, ten člověk na to naučený několik let, po mamince, po babičce, ale já myslím, že každý z nás slyšel tu větu na návštěvě, vemte si, já to mám tolik, já vám nabalím sebou, zamrazíte si to. Když toho máme strašně moc. Já myslím, že bychom neměli to přehánět právě s tím množstvím, nebýt tak moc připraveni, nebo připraveni vlastně na co. Když on to, každý toho potom už budeme říkat, má i plné zuby. Myslím, že si tam opravdu stačí napéct to, co máme nejradši. A právě říkám i tím tradičním způsobem, protože tím, že to budu mít pár kousků, já samozřejmě něco nabídnu, aby je ochutnali, ale dám si to, vychutnám si to a zase se vrátím do toho, na co jsem vlastně zvykla nebo zvyklý. A důležitý, že nám to vlastně pak dělá dobře. A já myslím, že i po tom týdnu ta nejkrásnější věta, co já pak v poradní můžu u klientů slyšet. Samozřejmě já jsem se tak těšila, až zase se vrátím do toho našeho. Mě bylo už tak blbě, já jsem tak melon, jsem tam seděla. A nebo já vždycky ještě používám, nebo jsem i ráda, když zase klienti k tomu krásně dojdou sami. Tak když už ten příjem tam samozřejmě je a nemáme z toho ten dobrý pocit, je to prostě o pocitu, tak to prostě běžte vychodit. Takže neříkám, že člověk má tam sportu a to a jít se tady do posilovny o Vánocích, to taky si myslím, že k tomu úplně nepatří, ale každý to vidí jinak. Ale jít na procházku, když se ještě podaří třeba i hezké počasí, když je to krásný, vzít být s rodinou a právě nebýt jenom u toho pořád plného stolu, ale umět se to naučit vlastně kompenzovat a mít z toho ten dobrý pocit, že sice jasně, tak jsem si teď dala to, co normálně třeba nejím, ale jsem na tom čerstvém vzduchu a ono v té zimě je přece tím třepáním, tam něco hezky spálíme, takže doporučuji spíš tady tu kompenzaci a potom hezky zase plynule, až to máme hezky ty Vánoce za sebou, užili jsme si je, tak zase si najdeme na ten, já řeknu, náš režim, který nám má hlavně vyhovovat.